Nazdárek, párek! Čaj, klaj! Čauky! A hajky! Kdy jste naposledy mamce udělali něčím radost? Přiznejme si, mamky s námi mají tolik starostí. Nebylo by fajn je občas někdy něčím potěšit? Že nevíte jak, vždyť je tolik možností. My vám dneska ukážeme 8 tipů, jak na to! Udělejte si úkoly a připravte se do školy, aniž by vám to mamka musela připomenout. Stejně byste to pak museli udělat, tak proč čekat, až se mamka začne zlobit? Neměla bys s náhodou psát domácí úkoly? Já už je mám. A dokonce jsem se i připravila na zítřejší test, uklidila jsem si penál a připravila jsem si věci na zítra. Jo, tak to jsi šikovná, mám z toho velkou radost. Skvělý. Super. Zkuste pro mamku udělat něco nečekaného, co běžně neděláte. Třeba si přivstat a připravit jí snídani. Dobré ráno, Nelinko. Dobré ráno. Co tady děláš? Já ti dělám snídani. To je pro mě? Ano. Ježiš, ty jsi hodná. Děkuji. A nemám tě taky udělat nějakou snídani? Na mě tamhle čekají křupavý biskyti. Ježiš, ty jsi šikovná. Děkuju. Takže vy si posadit máme a já ti to přinesu. Děkuju. Biskyti se na mě nerozdíl od vajíček smějou. To je pravda. Nelinko, máš to moc dobrý. Musím tě pochválit. Den matek ani nemusí mít mamka narosky, abyste jí vyrobili nějaký krásný a milý dáreček. Takové nečekané překvapení maminku moc potěší a zahřeje u srdce. Tak, hotovo. A jde se to dát mamince. Ahoj, mami. Ahoj, Anička. Já jsem ti tady něco nakreslila. Já děkuju moc, to je moc krásný. Tak já se hnedka podívám. Děkuju moc, ty jsi milá. Jseš moc hodná, mám velkou radost. Nemáš zač. Určitě jsou věci, které za vás dělá mamka, ale zvládli byste je i sami. Třeba příprava svačiny do školy. Zaspala, dojď tě udělat svačinu. Já už si ji dělám, mami. Ty jsi šikovná. Ty jo, mám z tebe radost, Nelinko. Úklid pokoje je otravný a nikoho z nás to nebaví. Ale ani mamku to nebaví, nám to pořád dokola a dokola připomínat. Zkuste to udělat sami od sebe a pořádně. Měla bys si uklidit pokoj. Já už ho mám uklizený. No. Za prvý jsem si uklidila hračky, za druhý jsem vyluxovala a za třetí jsem si utřela prach. No, tak to jsi šikovná. Moc tě chválím, Nelinko. Tak já jdu udělat oběd, jo? Tak já, tak ahoj. Ahoj. Kromě
svého pokoje můžete přiložit ruku k dílu i někde jinde. Udělejte něco neobvyklého, co doma často neděláte. Třeba umyjte nádobí nebo vyluxujte. Ahoj, maminko. Co to děláš? Já uklízím, aby ti to udělalo radost. Tak to seš moc hodná, děkuju moc. Není zač. Někdy i malý kompliment může zlepšit den. Když se naposledy mamce pochválili účest nebo třeba oblečení. Aničko, seš připravená do školy? Jo, skoro, snídám. Aničko, já už musím jít do práce, tak se uvidíme odpoledne, jo, papá? Jo, a maminko, dneska ti to moc sluší. Děkuju, ty seš hodná. Tak jo, tak se na tebe moc těším odpoledne. Papá! Ahoj! Když vidíte, že má mamka hodně práce, nabídněte jí pomoc. Například při vaření. Může to být i hezky společně strávený čas. Ahoj. Ahoj, co pak potřebuješ, Anička? No, já jsem ti chtěla pomoct. Fakt? Tak to seš moc hodná. A co tak najednou? No, já jsem chtěla být chvíli s tebou. Tak to seš moc hodná. A co můžu udělat? Tak vem kypřící prášek a vysypej to. Já. A víš co? Já mám pro tebe překvapení. Fakt? A jaký? A víkendu půjdeme na koncert Lollipops. Fakt? Oh my god, mega děkuju. Oh my god, děkuju. To se mě ještě mám kam mě. Oh, yes, Lollipops. Není zač. Ježiši, děkuju moc. Jsem šťastná. Můžu taky míchat? Tak jo, prosím. Děkuju. Oh. Jo, tebe to jde. A, děkuju. Přijďte se s námi užít lízátkovou party. Vyjíždíme 10. září a objedeme celou Českou republiku. Budeme zpívat, tancovat a bláznit, dokud nám úplně nedojdou síly. Tak pojďte s námi. Vstupenky jsou v prodeji na www.ticketportal.cz. Těšíme se na vás! Tak co vy na to? Doufáme, že jsme vás dost inspirovali. A slibte nám, že alespoň jeden způsob, jak udělat mamce radost, hnedka vyzkoušíte! Na Instagram nám pak můžete napsat, jak na to mamka reagovala. A to je pro dnešek všechno. Nezapomeňte na like, pokud se vám video líbilo. A těšíme se na vás u dalšího videa nebo na koncertě. U dalšího videa.